Panasonic představuje mikro-HiFi systém vyšší kategorie s dokovací stanicí pro iPod, iPhone a CD. Trojpásmový systém reproduktorů se skládá z výškového reproduktoru Super Tweeter, Tweeteru a Wooferu, díky kterým přináší PMX5 silný, bohatý a krystalický zvuk v široké akustické škále od basů po výšky. Tento plně digitální amp systém s digitálním zesilovačem zabraňujícímu vibracím přináší nejlepší možnou zvukovou kvalitu. Díky utahovacím audio konektorům na reproduktorech můžete měnit kabely dle potřeby. Stylový design je zakončen předním hliníkovým panelem. Reprobedny mají odnímatelné kryty a v přehrávači se nachází integrovaná dokovací stanice pro iPod a iPhone. Digitální hudební připojení iPodu a iPhoneu přináší nejlepší možnou kvalitu zvuku při přehrávání hudby z vašich zařízení značky Apple. Neomezené možnosti přehrávání se schopností hrát vaše oblíbené MP3 z USB i CD. Panasonic Ideas for Life.